Přeji všem krásné odpoledne. Ráda bych vás přivítala na poslední přednášce v rámci cyklu přednášek Podniky a manažerem v praxi, které mají za cíl propojit teoretické znalosti v oblasti podnikání a managementu. A já bych tímto ráda přivítala našeho již tradičního hosta, který nám přednáší pravidelně v rámci těchto přednášek. A je to pan inženýr Marek Čečka, který patří mezi zkušené lektory, kouče, podnikatele a také jednatele společnosti Judge, a který dnes představí přednášku na téma práce s časem, efektivita a energie. Prosím, předávám slovo. Děkuju. Tak já děkuju paní docentce za představení. Je to jak za našich starých časů, některé věci se nemění, první řady zůstávají prázdné, takže já budu chodit kousek blíž, abyste mě dobře viděli, slyšeli, a budu rád, když se mnou budete i komunikovat. A když nebudete komunikovat, tak aspoň budeme třeba hlasovat, že dám nějakou otázku a řeknete, kdo si myslí ano nebo ne. To bude v pohodě? Bude v pohodě se mnou komunikovat? Zvedněte ruku, kdo je ochoten se mnou bavit. Super. Výborně, děkuju. Děkuju. Takže já jsem dostal takovou výzvu zpracovat vám téma, a nechci tomu říkat time management, ale spíš bych tomu řekl takové jako tipy, jak pracovat s časem, jak nad těma věcma přemýšlet. A vůbec vám položím možná některé otázky, které budou možná trošku provokativní. Možná jste si je nikdy nepoložili, ale třeba to bude pro vás zajímavé a objevné si nad takovýma dvě věcma zamýšlet. Já to rozdělím do 3 takových bloků. V tom prvním bloku vám řeknu něco o sobě, vrátím se do svých studentských let a řeknu vám, jak jsem začal podnikat už v době studií a kam jsem se dostal dneska a proč jsem za tu dobu více jak 20 let se musel s tím časem naučit nějak efektivně pracovat, a nasdílím vám nějaký tedy hlavně své zkušenosti z praxe. A pak v té další části si řekneme něco o té práci s časem z hlediska na to přemýšlení, jak nad tím přemýšlet. To je totiž velmi důležité dát si tam nějaký rámec, v rámci kterého nad tím vůbec přemýšlet. A potom tam mám poslední blok, a to jsou takové life hacky, takové triky, jak to dělat chytře, jak na ty věci vyzrát, protože to si myslím, že je dneska jako populární. A když si každý odnesete 1, 2, 3 věci pro inspirace, které se rozhodnete následně v tom vašem životě, studiu, práci, budoucí manažerské praxi nějak uvést do praxe, tak to bude super. Dobrý den. Takže já to tam přepnu na tu první prezentaci o mně. A já jsem tam nechal ten slide z loňska, ale to se nemění. Tak já vám řeknu, že mám 1 manželku, 2 děti a 6 firem. A tyto všechny věci zvládám za 24 hodin denně, ani já jich nemám víc. Tak možná proto jsem se nechal inspirovat k tomu, abych s vámi sdílel tohle téma. Ale řeknu vám spíš, jak se to stane, že má člověk v rámci svého podnikání více firem a jak se to dá zvládat. Protože moje nějaký background je, že jsem studoval tady na Mendlovce, proto jsem rád chodím přednášet na provozně ekonomické fakultě. Bakaláře jsem dělal z informatiky, takže studoval jsem tady obor ekonomická informatika. Potom jsem studoval ekonomii inženýra a časem jsem si udělal MBA, takže myslím si, že získat nějaký teoretický základ pro podnikání, pro práci je jako velmi užitečné. Takže myslím si, že děláte dobře, že studujete, a zeptám se, kdo při tom studiu podniká? Ještě někdo? Kdo? Jo, výborně, tam kolega vzadu. Tak už se nebojte, tak ještě jednou. Kdo při tom studiu podniká? Je vás víc? Výborně, mám radost. Kdo při studiu aspoň něco dělá? Pracuje někde, chodí na nějaký... Tak to je vás drtivá většina, takže to je super. A kdo z vás všechno stíhá a nemá pocit, že by potřeboval si vyladit time management a všechno umí? Tak kolega, výborně, tak vy budete přednášet to příště. Takže tolik k tomu.
A já vám řeknu, jak to začalo. Abyste měli představu, já jsem studoval někdy po roce 2000. To znamená, je to úplně jako jiná doba než dneska, protože byly to začátky internetu pomalého. Tehdy byl největší biznis počítače, protože počítače se teprve dostávaly do domácností, takže já už jsem tehdy jako na střední škole cítil, že je dobrá příležitost věnovat se počítačům, a to nejen jako z hlediska toho programování, ale z hlediska toho hardwareu, toho sestavování. Takže já jsem se rozhodl, že všichni potřebují počítače. Ti moji spolužáci potřebovali si pořídit svůj první počítač, aby měli nějakou konkurenční výhodu. Ten, kdo si ho nepořídil, ten měl dost konkurenční nevýhodu, ale pro vaši představu tehdy počítač stál řádově 30 000 korun, což když si přepočítáme na dnešní měnu vzhledem k inflaci, tak se bavíme o třeba 100-120 tisících korunách. Což když si představíte, že máte dneska dát za počítač 100 000 nebo vaši rodiče, tak to není úplně malá částka. To, co bylo tehdy zajímavé, tak ty počítače se prodávaly ve specializovaných prodejnách. No a já jsem potřeboval zjistit, jak to funguje. Takže zjistil jsem, jak fungují ty dodavatelské řetězce, kde jsou ty velkosklady, co pro ten počítač je potřeba získat, nějaký základní desky, procesory, harddisky, to se prostě koupila hromada dílů a ty se daly potom sestavit do toho počítače. A já jsem dokázal, díky tomu, že jsem věděl, kde který díl se dá sehnat, tak jsem dokázal ten počítač, co stál v tom obchodě 30 000, prodat tomu studentovi třeba za 25, nebo většinou jeho rodičům, takže 5 000 ušetřit, to bylo jako velmi příjemné pro všechny a přesto jsem z toho měl třeba ještě 2 000 korun zisk, což když jsem zvládl ten počítač sestavit za nějaký 2-3 hodiny, tak i na dnešek není úplně špatná hodinovka. A když to porovnám se svými spolužáky, kteří tehdy za 32 korun 50 chodili k McDonaldu dělat hamburgery, tak se to dalo poměrně udělat takhle chytře. Takže to je jeden z takových typů, abyste jako nechodili prodávat svůj čas, ale vždycky si našli něco hodnotného, co budete umět lépe než ti ostatní. Ale o tom se budeme ještě bavit. Potom jsem během studia na vysoké škole zjistil, že je příležitost a v každé době je nějaká příležitost. Co vnímáte dneska, že je příležitost, o které se nejvíc mluví? AI, přesně tak. Tak tehdy se mluvilo o tom, že se bude velký operátor českého trhu, Český Telekom, který byl v podstatě státní operátor, který tam vedl všechny pevné linky, takže bude se liberalizovat ten trh a budou muset i další operátoři budou moct další operátoři vstupovat na ten trh a ten Telekom bude muset s nima sdílet ty dráty. To byla v té době úplně převratná myšlenka, kterou nikdo neznal, protože do té doby jsme tady měli jednoho monopolního dodavatele. Takže prostě každý, kdo chtěl volat nebo se chtěl připojovat na internet, tak si musel od Českého Telekomu zařídit ten paušál a neměl v podstatě jinou možnost. A to se tehdy říkalo, že bude úžasné, protože se bude dělit ten trh a všichni v podstatě mají příležitost si změnit toho operátora. A tehdy ti operátoři nabízeli zajímavou věc. A mně se to hrozně líbilo a mě to tehdy nadchlo jako studenta ekonomie, protože mě nabízeli nekonečnou rentu. V podstatě říkali, když k nám převedeš toho zákazníka od toho Telekomu, tak my ti budeme každý měsíc dávat nějaký procenta z toho, co ten zákazník bude na těch pevných linkách volat. Zní to skvěle? Já jsem si to tehdy představoval, že jako než dostuduju, tak už budu mít nekonečnou rentu takové výše, že už ani jako nepůjdu nikdy pracovat. Jo? A co myslíte, chodí mě do dneška nekonečná renta z těch pevných linek? Problém je, že na nich už nikdo nevolá, no. A to je věc, ve kterou tehdy jsem nedokázal dohlédnout. To jsou ty věci, že všechny věci dneska se to mění hrozně rychle, ale tehdy jsme čekali, že v podstatě pevná linka, to je středobod telekomunikací, to tady bude navždy a nikdy to nezmizí. Takže tím jsem vám chtěl ukázat, že až vám bude někdo nabízet nekonečnou rentu, tak buďte ostražití a myslete na to, že ty věci nevydrží vždycky dlouho a v tom podnikání i v práci prostě je potřeba být dneska flexibilní. Ale já jsem naslouchal těm zákazníkům. A ti zákazníci říkali jednu věc,
A říkali, hele, to, že nám ušetříš na těch pevných linkách, to je fajn, ale co s těma mobilama můžeme udělat? Ty jsou hrozně drahý. A tak když už mě třetí zákazník říkal, co můžeme udělat s mobilníma telefonama, no tak v tu chvíli jsem začal hledat zase cestu pro zákazníky. Když vám zákazník říká, že něco chce a říká vám to opakovaně, no tak je potřeba najít tu cestu, jak mu to dodat. Takže já jsem se vrhnul potom do telekomunikací, to bylo někdy ve 3. ročníku, to si pamatuju, že jsem psal bakalářku a tehdy jsem se musel seznámit s jednou důležitou věcí, a to takzvaným paretovským poměrem. Slyšeli jste Paretův poměr 80/20? Protože všichni ti, co dělali u toho T-Mobileu toho obchodáka, tak ti to měli jako hlavní práci. Dělali sice na živnost, ale měli na to plný čas. Já jsem na to ten čas neměl. Já jsem pořád říkal, já jsem jenom student. Já mám tady pár hodin navíc. Pro mě je priorita mít toho inženýra, ne nedodělat tu školu. Takže v T-Mobileu jim to bylo jedno, ty zajímaly především výsledky, ale já už jsem tehdy musel začít přemýšlet nad tím, jak s tím časem hospodárně pracovat, protože jsem neměl 100% času, ale v podstatě dostal jsem se do té fáze, že jsem našel ty způsoby, jak ty věci dělat chytře a efektivně. O tom se ještě budeme bavit. A já jsem v podstatě čekal na začátku, že mě po 3 měsících vyhodí. Protože jsem říkal, já jsem tady mezi takovýma profíkama a já jsem jenom student, co má na to omezený čas. Ale T-Mobile měl tehdy dobrý systém zaškolování obchodníků, těch prodejců, jak na produkty, tak na prodejní dovednosti. Takže se stala zajímavá věc, že ne po 3 měsících, že by mě vyhodili. A to by nebylo špatný, protože oni mě dávali 15 000 fix tehdy, tak jsem si říkal, dostanu maximálně 3x 15 000 a pak půjdu domů, což pro studenta nebyly tehdy jako špatné peníze. Ale stalo se to, že mě to začalo jít a že jsem se po těch 3 měsících dostal na poměrně vysoko v těch tabulkách těch výkonů operátora, takže si mě nechali a vydržel jsem u T-Mobileu nějakých 8 let. Z toho 6krát jsem dostal titul nejlepší prodejce na Jižní Moravě. Takže když najdete nějakou zlatou žilu a jde vám to, tak to tam řádně využijte vždycky. Dobrý den. Takže to je tolik telekomunikace. A u T-Mobileu byl problém, jenom abych vám popsal tu práci. Ta spočívala zhruba v tom, že jsem zastupoval T-Mobile ve výběrových řízeních. To znamená, když někomu končila smlouva u Vodafonu nebo Autučka, tak já jsem tam přišel jako obchodní zástupce T-Mobileu, pozbíral jsem tam ty papíry, spočítal jsem jim, jak to bude u T-Mobileu a přesvědčil je o tom, že to bude to nejlepší. Já to zkusím nechat otevřené, protože... Dobrý den, zkuste to nechat otevřený, ať furt nemusíme běhat. Tak půjdu ještě jednou. Takže to, co pak bylo zajímavé, takže jsem chtěl to, co jsem se naučil, začít učit další lidi. Takže jsem si pak založil firmu jako dealer T-Mobileu. Většina dealerů měla nějakou kamennou prodejnu a prodávali tam ty tarify a příslušenství. Já jsem dělal vždycky s těmi firemními zákazníky, tak jsme se rozhodli, že založíme takový malý call centrum. Měli jsme tam spoustu studentů, kteří prostě volali do těch firem, co už měli T-Mobile a v podstatě říkali, vy máte telefonní čísla od T-Mobileu jako mobilní, pojďte si k nám převést ještě pevné linky nebo internet, my vám dáme nějaký balíček, zařídíme ty služby a tak. Takže pak jsme měli takové malé call centrum a speciální věc, která nefungovala nikde jinde v republice, a to byla kancelář pro firemní zákazníky. Protože většina obchodníků byla ráda, když se dostala někam do firmy. Když si tam jako zavolali a řekli, můžeme k vám přijít, a oni řekli, jo, tak jo. Zatímco já jsem říkal, no dobře, tak ty menší firmy nikdo nechce, tak já to udělám obráceně. Já udělám tady tu kancelář pro ty malé firemní zákazníky a nebudu se snažit dostat do toho velkého podniku, kde mají 20-30 čísel, ale klidně zavolám tomu, nebo ta telefonistka zavolá tomu živnostníkovi, co tam má čísla pro sebe a svoji rodinu a je to nějaký truhlář nebo malíř nebo kdokoliv a pozvali jsme ho do té naší kanceláře a tam jsme mu nabídli ty služby. Takže tolik ke call centru. Důležitý bod, který mě potkal, byl networking. Skválně, kdo z vás ví, co je to networking?
Tak zvedněte ruku, kdo aspoň tuší, nebudu vás vyvolávat, jenom kdo tuší, co se pod tím pojmem skrývá. Většina, super. A je tu někdo, kdo by byl ochoten nám říct nějakou svoji definici? Tak se podívejme na tu etymologii. Tak od čeho je to odvozeno? Od nějakých sítí. Takže je to nějaké síťování, nejsou to počítačové sítě, není to ani multilevel marketing, ani prodej hrnců, je to prostě propojování těch lidí, těch lidských sítí. Takže je to přesně o tom, že se potkávají podnikatelé nebo lidé z určitého oboru a tam v rámci toho sdílí svoje kontakty, pomáhají si, hledají tu cestu, jak si vzájemně pomoct otevřít dveře. A já jsem měl to štěstí, že jsem byl někdy v roce 2009 u počátku networkingu v Česku, kdy mě můj kamarád pozval na první takovou networkingovou snídani a já jsem mu říkal po té snídani, hele, vůbec tomu nerozumím, to je nějaké jako kafičkování tady, já jsem zvyklý dělat ten tvrdý biznis, jít na schůzku a tam něco prezentovat, prodávat, podepisovat smlouvy, tady se ti lidi prostě jenom na sebe usmívají a baví. Ale on chtěl po mně ten názor ekonoma, jestli si má koupit franšízu na to Business for Breakfast a zavést tady ty podnikatelské kluby. Tak jsem mu to spočítal a říkal jsem, ano, ekonomicky to význam dává, tak nakonec jsme šli do toho spolu a zavedli jsme tady první networkingové skupiny pod značkou Business for Breakfast. A taky nám to mnoho let velmi dobře fungovalo a vlastně jsme učili ty lidi, proč si pomáhat, proč se potkávat, proč spolu sdílet. A bylo to moc fajn. Tak a teď já projdu jenom stručně ty firmy, které máme dneska v rámci Čačkon Group, abyste viděli, jak přemýšlím nad tím podnikáním. Copy Group, to je první firma, kterou jsme založili někdy v 2010. Dělá z dnešního pohledu úplně nudné věci a to pronajímá kopírky a tiskárny. Ale vím, že dneska digitalizace jde proti tomu, že už to není něco wow, ale máme segmenty, v kterých se tiskne pořád dost. Takže naši typický zákazník je základní škola. Těm prvňáčkům tam nedáte ty tablety, ono jim tam pořád natisknete ty papíry. Ti angličtináři tam chodí pořád kopírovat ty učebnice, tak jak to bylo za našich mladých let, nevím, jak to bylo za vás, jestli už to bylo jiné. Takže pořád jako je, kam umísťovat ty kopírky a tiskárny. A já jsem tehdy totiž přemýšlel nad tím, přečetl jsem si jednu zajímavou knížku. A to knížku Bohatý táta, chudý táta od Roberta Kiyosakiho. Schválně, četl to někdo? Super, gratuluju. Vy, co jste to nečetli? A četli jste něco jiného od Kiyosakiho někdo? Honza? Tak jo, takže doporučuji všem. Tam je totiž velmi zajímavá myšlenka, která říká, jak si budovat pasivní příjmy. To znamená, jak si vytvořit nějaký příjem, který není závislý na vašem čase a na vaší práci. A Kiyosaki tam říká tu nejjednodušší věc, kupujte byty, pronajímejte a máte z toho nájem. To je celkem jako jednoduše představitelné. Ono to není úplně pasivní a chce to hodně peněz. A já jsem tehdy hledal něco menšího, protože byty dneska jsou drahé, i tehdy před těmi 20 lety byly drahé vůči těm příjmům, který byl člověk schopen vytvořit. Takže jsem do bytu se tehdy bál a tak jsem říkal, musíme najít něco menšího. Tak jsme začali kupovat tady ty kopírky tiskárny, ty stály 100-150 tisíc. To jsme dokázali vydělat z těch provizí u toho T-Mobile, tak jsme se společníkem založili tu dvě firmu a začali pronajímat kopírky tiskárny. A jak říkám, funguje to dodnes. Pak jsem se dostal k jedné příležitosti a to koupit jednu krachující tiskárnu. A teď nemyslím tiskárnu jako ten stroj, ale jako tu firmu, v které se vyrábí takové ty věci, vizitky, letáčky, roll-upy, bannery, prostě takové ty profi věci, které si nenatisknete na té běžné tiskárně a mimo jiné i fotoobrazy. A to, co se mi tam líbilo, takže tam byl zárodek e-shopu tiskní online. Takže já jako ten ajťák jsem říkal, tak to je to, co se mně bude líbit. Tisknout na tom nebudu, na to jsem si tam vzal kolegyni jako společnici do firmy, která zaštiťuje tu výrobu. A já jsem říkal, já se postarám o ten marketing a o to IT, takže jsem se věnoval tady tomu e-shopu tiskní online, kde si lidi objednávají takové ty hezké věci na doma. Fotoobrazy, fotokalendáře, typicky vánoční dárky. Takže to je něco, co nám pořád jako dobře funguje. Já myslím, že AI nám nezničí tiskní online, protože obrázku je čím dál víc.
Dneska si je můžete vygenerovat jakýkoliv obrázek chcete a pořád jako ty bílé stěny vypadají hůř než ty stěny s tím obrazem a to věřím, že jako vydrží. Takže fotoobrazy třeba přežijou i éru AI. A pak tam byla ještě jedna firma a to je Diplomky online, která je pro studenty na tisk diplomových a bakalářských prací. Schválně se zeptám, jak je to u vás. Píšou se u vás ještě diplomky, bakalářky, tisknou se? Kývete? Tady už ne? Už vůbec se nepíšou? Jo. Takže ta doba se velmi měnila od toho, co vlastně v době, kdy jsme to zakládali, tak to byl super biznis v tom, že každá škola vyžadovala 2-3 výtisky bakalářské práce donést. Dneska je to na každé fakultě už trošku jiné, ale většina studentů si aspoň jednu tu práci natiskne do té své knihovničky domů, protože jako, aby byl výsledek vašeho studia jenom PDF soubor, to by bylo škoda. A kolik těch knížek za život napíšete. To, co to vypadalo, takže AIka nám bude tím posledním hřebíčkem do rakve tisku diplomek, protože ty diplomky se přestávají na některých školách psát. Protože už je píše víc ta AIka než ti studenti, ale krátkodobě to udělalo zajímavou věc. Ty diplomky jsou čím dál tlustší, protože už je ta AIka jako dokáže vygenerovat ty stránky. Takže my, co prodáváme diplomky za stránku, tak jsme krátkodobě jako spokojenější. Máme méně kusů za to tlustších prací, ale dlouhodobě vím, že prostě tenhle biznis úplně nebude in. No a zajímavá věc, když jsem totiž převzal tu firmu Diplomky online, tak jsem zjistil, že při té příležitosti jsem získal nějaké reklamní plochy na vysoké škole. To jsou tady ty reklamní rámy, máte je tady třeba dole úplně ve vchodu. A to, co na tom bylo zajímavé, takže jsem chodil na ty networkingy a říkal jsem těm kolegům podnikatelům, hele, mám nějaký reklamní plochy, kdyby vás to zajímalo. Kdybyste chtěli s něčím oslovit vysokoškoláky, studenty, no tak si tam můžete dát reklamu. A oni se mě ptají, a můžu tam náborovat studenty? A říkám, jo, můžeš. Můžu tam studentům toto nabízet? Jo, můžeš. Můžu jim tam dát slevu tady na e-shop? Jasně. Jo. A to, co bylo jako super, že mě řekli, ano, je to dobrá věc, je to dobré médium, chceme oslovovat studenty, ale současně, já jsem jich měl tehdy hrozně málo, já jsem jich měl asi 20 těch ploch, měl jsem je na VUTčku, nákladovou položku, na které protože bylo to na tu propagaci těch diplomek, hlavně, že jo, protože studenti tisknou diplomky, tak potřebovali jsme mít někde tu reklamu na to, kde si je mají tisknout. Takže tehdy jsme to měli zejména na to, ale ty ostatní reklamy nám z toho v podstatě vytlačily ty diplomky, takže jsem musel postupně ty plochy zvýšit. Dneska jich máme nějakých 220, máme je na Masaryčce, u vás na Mendlovce, na VUTčku a je to největší síť. K tomu ještě máme digitální plochy. Tak to je tak, možná jste jako z toho vycítili, že já rád něco jako pronajímám, takže když pronajímám tiskárny, pronajímám reklamní plochy a pronajímám ještě tady ty digitální totemy. Ty jsou třeba i v obchodních centrech. Tak to je taková myšlenka pro vás, ke které se budeme ještě blížit potom v té teoretické části, že můžete buď jako něco vyrobit a prodat, nebo můžete mít nějakou službu, kterou budete pronajímat za nějaký měsíční paušály. A je úplně jedno, jestli to bude reklamní plocha, jestli to bude reklamní banner někde na Google, nebo jestli to bude byt, nebo jestli to bude cokoliv. Tak jak to dělá Microsoft dneska? Účtuje vám za Office 365. Jak to dělá Spotify? Úplně stejně. Všichni přešli na tady ten model toho předplatného. Když se podíváte na nějaký podcast, tak vždycky je tam nějaká varianta, pojďte do placené verze. Takže to je to, že dneska je to ještě jednodušší v podstatě něco vyrábět a pak to škálovat v tom množství, že musíte získat hodně těch uživatelů. Ale tím bych pomalu končil tady ty věci, co dělám. Ještě jsem se časem vrhnul do nemovitostí a založil tady klub pronajímatelů nemovitostí, kde se tak jako bavíme o trhu s nemovitostma, kam to jde a jak na to reagovat. No a to, čím se bavím mezi tím, takže
chodím různě přednášet, přidal jsem se tady do několika těch neziskových spolků, Můžeš podnikat, kde děláme přednášky na školách o podnikání, aby se toho studenti nebáli, aby jsme jim ukázali a děláme tam i zdarma různé mentoringy pro začínající podnikatele a podobně. Takže to je to, čím se bavím. A pokud byste chtěli tady něco z dalších přednášek, tak na marekcacka.cz najdete nějaké další přednášky o podnikání, inspiraci a podobně. Takže to je pro vás. Takže asi dost o mně. Já myslím, že jsem řekl asi ten základ. Chce se někdo něco zeptat, nebo jdeme na tu přednášku o té práci s časem? Tak super. Tak budu rád, když tady v té druhé části se mnou budete komunikovat. Budu kousek blíž, ať se... Já vždycky zopakuju i ty vaše odpovědi, aby to bylo slyšet do toho záznamu v kameře. Takže na počátku jsem pochopil, že ta práce s časem je něco, s čím bojujeme úplně všichni. Je to tak? Tak já jsem nad tím přemýšlel, jak to pojmout, a aby to nebyly jenom takové laciné triky a techniky a takové ty věci, co říkají všichni. Strávil jsem nad tím několik hodin konverzací i s umělou inteligencí, kde jsem jí zpovídal a říkal jsem jí, já si na tom myslím tohle, co si o tom myslíš ty, a co si o tom myslí věda, a jaký na to máme průzkumy a tohle. Takže věřím, že se mně podařilo do toho dát nejen nějaké svoje názory, ale že to podložit i nějakými daty a věcmi, které jako obecně fungují. A začnu rovnou tak jako z prutka takovou otázkou. Protože čas a peníze se velmi často spojují. A protože v podnikání a v managementu jde o to, že v tom čase se musí něco vytvořit, tak se vás zeptám, jak vnímáte peníze. Co vám řekli o penězích? V souvislosti třeba s časem nebo podobně. Nějaká jednotka směny, ať už je to nějakého zboží nebo právě toho našeho času. Jednotka nějaká, jednotka směny, něco za něco se vyměňuje, třeba čas za peníze. Děkuju, to je ta ekonomická definice. Máte někdo nějakou jinou definici? Hodnoty, jak může probíhat inflace měny. Uchovat hodnoty, jasně. Jak se to vezme, no? Ta inflace jde trošku proti tomu, ale jo, obecně se to říká. Budeme to tam taky se tomu hodně věnovat. Ještě něco vás napadá k tomu? Svoboda. Svoboda, krásná definice, super. Můžete to objasnit kolegům, co pod tím máte za myšlenku? Tak mám hodně těch prostředků finančních, tak si můžu dovolit mít nějakou větší svobodu a víc dělat to, co chci, než to, co jako musím k tomu, abych zajistil nějaký svůj Super. život. Děkuju. Kolega říká, že když máte hodně přebytečných prostředků, takže si můžete potom vybírat, co budete a nebudete dělat, a protože nejste jako závislí tolik na těch penězích. Já vám sem hodím takový dvě definice, tak schválně. Kdo si myslí, že čas jsou peníze? Zvedněte ruku. Super. Kdo si myslí naopak, že výsledky jsou peníze? Že je potřeba něco vytvořit, že čas nestačí strávit někde, ale je potřeba, aby to mělo nějaký význam. A co si myslíte o nějaké energii? A teď nemyslím jako elektrárnu, ale jako vnitřní energii, že podle toho, kolik máte energie, protože super, děkuju. Takže toto jsou 3 věci, které se tak jako tím prolínají. A o všech 3 budeme jako podrobněji mluvit. A protože i ten stroj, pokud má něco vyrábět, tak potřebuje na to 2 věci. Nějaký čas a nějakou energii. A to stejné
I u lidí potřebujete na to nějaký čas a nějakou energii a je jedno, jestli vyrábíte něco fyzického, nebo jestli vymýšlíte něco, jestli ten váš produkt je jako mentální. Tak, pojďme se podívat na druhý zásadní pojem, kolem kterého se tady budeme točit, a co je to čas. Jak byste definovali čas? Pro mě je to jako nějaká omezená doba, kterou prostě mám a je to jako zdroj, který je nedoplnitelný. Jako já říkám, že čas a spánek jsou v podstatě jako nenahraditelné. Super, děkuju. Takže je to nějaký něco vzácného, omezeného. Nejvzácnější komodita vlastně, že jo. Nejvzácnější komodita dokonce. Nějaké další názory na čas? Nějaká uběhnutá doba, to je nějaká jako... Uběhnuté. Dá se změřit. Dá se změřit, super, děkuju. Není na to dobrá a špatná odpověď. Prostě řekněte, co si o tom myslíte, nebo jak nad tím přemýšlíte. Vůbec, kladli jste si někdy tuto otázku? Jako pro mě hlavně třeba ten čas, teď se na to dívám úplně jinak, když je mi přes 40, než když mi bylo 20. Že? To je prostě... Vím, že už jako se mi to posouvá. To je pravda. Pohled nás 40-tníků je jiný než 20-tníků, takže nechám promluvit mladší generaci. My budeme... Tak já bych řekl, že ten čas taky může být jako prostředek směny. Ano, může být. Svůj čas třeba tady byste se přiučil, měnil ty peníze, nebo třeba od studia. Takže můžu ho k něčemu využít, prostředek směny. Něco za to získám znalosti, zkušenosti, nebo něco za tu dobu vytvořím, co směním na tom trhu. Super. Tak ještě nějaká myšlenka k tomu? Tak já vám řeknu 3 věci, které jsem tak jako zjistil, že jsou jako klíčové z hlediska času. 3 klíčové vlastnosti, které ho odlišují od jiných zdrojů. A to, že je neobnovitelný, to znamená, jako když on prostě plyne. Nelze ho zastavit, nelze ho chytit, prostě to, co nevyužijete ten čas, tak ten prostě už nebude. Je poměrně jako demokratický v tom, že jako těch 24 hodin ten den máme všichni. Můžeme polemizovat nad tím, že nevíme, kolik kdo má těch dnů. Ano, a jediný den, kdy nebudete mít 24 hodin, je ten, který nedožijete do konce, ale standardně drtivá většina těch dnů tam těch 24 hodin má. Takže nechci být morbidní a řešit ten poslední den, řešíme ty standardní dny. Jo. Ale s tom se asi shodnete všichni, že v podstatě máme těch 24 hodin a umíme je různě využít. A pak je tam zajímavá věc, že je nelineární a subjektivně vnímaný. Protože vzpomeňte si na tu dobu, kdy se vám zdálo, že ten čas běží hrozně pomalu. Když jste byli na nějaké nudné přednášce, tak jste se dívali na ty hodinky a ta ručička digitální, nebo ty vteřiny, co se tam počítají, šly nějak pomaleji než obvykle. Je to tak? Zažili jste to? A pak máte tu dobu, kde prostě si něčeho užíváte. Jste v nějakém tom flow, prostě jde to všechno perfektně, je to super. A pak v podstatě uběhne mnoho hodin, celý den, nebo celý týden někde na dovolené a ani si nevšimnete a řeknete, tyjo, to bylo nějaký rychlý. Takže to je zajímavá vlastnost toho času, že on sice objektivně ho měříme nějakým pohybem nějakých těles ve vesmíru, ale subjektivně ho vnímáme velmi, velmi rozdílně podle toho, jak zrovna jsme naladěni. Ale není to o tom, co se děje, ale je to o tom, jak to cítíme, jak to vnímáme. Protože může být přednáška jedna pro někoho nudná a pro někoho zábavná. Může. Může být přednáška, v které budu používat příliš mnoho cizích slov a unudím vás a vůbec se jako ztratíte hned v prvních 10 minutách, takže to bude pro vás hrozná nuda. Ale když na té přednášce bude sedět nějaký expert z toho oboru, pro kterého přednáška takového profesora, který to má na této úrovni, bude jako extrémně zajímavá a extrémně přínosná. Takže i to je jako dost subjektivní. Tak pojďme dál. Pojďme se na to podívat očima ekonoma. Jsme tady všichni ekonomové.
A ekonomii máme dvě věci. Nebo minimálně dvě jsem tady napsal, schválně, jestli vás napadne nějaká další věc, kterou byste našli. Kde ekonomové řeší čas a proč? Jedna už tady ta zazněla, že to směňujeme za peníze třeba. Tak já vám to řeknu. Znáte pojem náklady ušlé příležitosti? To je jedna z věcí, kterou, když jsem se v ekonomii dozvěděl, tak pro mě byla taková zajímavá, jako že jsem nad tím nikdy jako nepřemýšlel. Protože máte nějaký čas a ten budete věnovat činnosti A nebo činnosti B. A to, že jste ho nevěnovali té druhé činnosti, vám přineslo nějaké náklady či výnosy. Ale řeknu vám jako tu zkušenost do života, jako je dobré ten koncept znát, ale není dobré se v něm jako topit. Jakože byste si pořád říkali, a neměl jsem radši ten čas investovat jinak a využít ho nějak jinak, neměl jsem dělat tohle místo tohle. To vám totiž moc jako psychicky jako nepomůže, že byste měli radost. Takže ale je dobré přemýšlet nad těmi náklady ušlé příležitosti, být si toho vědom, že v podstatě ten čas můžu využít na jedno nebo na druhé. A druhá věc, a to už tady zaznělo, a to je časová hodnota peněz. Proto jsem tak jako hodně spojil ty peníze s tím časem, protože co se děje? Máme nějakých 100 korun a dnes to má jinou hodnotu než za rok. Na tom stojí celá ekonomie. Toto je základní myšlenka, kterou musíme připustit. Může ta 100 koruna mít za rok vyšší nebo nižší hodnotu? Nižší, vyšší, vyšší? Obojí? Záleží. Na čem záleží? Na tom, co s ní dělám, přesně tak. Když ji nechám ležet v peněžence a pak ji najdu, tak tu máme jeden vliv, který nám požírá ty peníze a tomu říkáme inflace. Znehodnocují se skrze inflaci. Čistě teoreticky bychom mohli mít i jako deflaci, že by jako to bylo obráceně. Máme určité obory, kde je jakási trvalá deflace. Třeba mobilní telefony nebo výpočetní technika. Nebo prostě ty dvě věci, které se vyvíjí poměrně rychle, tak v podstatě on vám vyjde nový model iPhoneu a má nějakou cenu, za kterou ho vystřelili a ta cena stále klesá. A pak vyjde zase nový model. Ale ten starý model už jako tu cenu má pořád nižší a nižší. To znamená, máme tady jako určité věci, v kterých se prostě toto děje obráceně, že jako ano, pokud byste měli počítač, já nevím, Apple 1, který se považuje dnes za historický unikátní kousek, protože jich bylo vydáno málo a nikdo tehdy nevěděl, jaký Apple bude jako hvězda, tak ten můžete dneska vydražit za prostě neuvěřitelné peníze vůči té ceně. Ten vám narostl jako sběratelský kousek na hodnotě, ale myslím si, že telefon 10 let starý dneska většinou nevydražíte za vyšší cenu, než za kterou jste ho tehdy koupili. Takže máme tam i ty dvě tlaky. A potom tam máme druhou věc, která je pro ekonomii hrozně důležitá, a nejen pro ekonomii, ale vlastně pro všechny. A to je to, že v momentě, kdy to do něčeho zainvestuju a nevybírám ty peníze, tak oni se mě pořád zhodnocují a nezhodnocují se mi jenom ty peníze, ale mám tam ještě úroky z úroků. A to připisuje se to Einsteinovi, který to řekl, že je to novodobý div světa, nebo jak to pojmenoval, úroky z úroků, že to je v podstatě něco geniálního, protože když si to dáte do té kalkulačky složených úroků, tak vám tam začnou vycházet obrovská až neuvěřitelná čísla, ale je to tak a zase ten důležitý faktor, který tam hraje buď pro vás nebo proti vám, je ten čas. Takže to je čas z hlediska ekonoma. Zase se nám to propojilo s těma penězma. Pojďme dál. Jo, bylo mně řečeno, že vám mám udělat nějaké interaktivní úkoly. Abych jako nevyprávěl jenom, ale abych vás i jako vtáhnul do děje, tak pojďme se nad tím zamyslet. Jo.
prostě zamyslete se nad nějakýma činnostma, které jste třeba minulý týden dělali a dnes je považujete za ztracený čas. To znamená, máte tam ty vysoké náklady ušlé příležitosti. Dám vám 30 vteřin na to, abyste se nad tím zamysleli, jestli si je zapíšete, nebo si je aspoň vybavíte, minimálně si je vybavte. Najdete každý někdo něco? Chce někdo s náma jako sdílet a zbavit se toho břímě, toho, že ho trápí, jak promrhal čas, tím, že to sdílí ostatními? Nebudu vás. Úklid kuchyně, domácnosti. Úklid kuchyně. Za hodinu to tam vypadalo stejně. Děkuju. A co by se místo toho dalo dělat lepšího? Místo toho chcete, abych si na motorku šla se projet. Super. Má to pro vás větší užitek. Jo. Super. Ještě někdo chce něco sdílet? Naplánovaný spánek, ale reálně to potom spánek nebyl. Jako, že se nedařilo usnout, nebo že přišlo? Jako, že jsem byla probuzená, s tím jsem jako věděla, že se to může stát a potom jsem neusla. Jo. No, tak ono někdy totiž, když se snažíme příliš jako křečovitě plánovat, typu přesně to musí být v daný čas, tak ne vždycky to vyjde, že jo. Děkuju. Takže bylo lepší cíleně vidět vzhůru. No, jako mohla jsem být cíleně vzhůru a jít třeba do práce, ale já jsem si řekla, že radši budu doma a budu spát a potom jsem stejně nespala, takže Super. už je nic. Děkuju za tento příklad. Ještě někdo něco? Tak, já vám děkuju. Takže vidíte tam ty příklady těch nákladů ušlé příležitosti. Super. Tak a teď vám dám velmi provokativní otázku. Lze si čas koupit? Tak se nad tím zamyslete. Tak kdo si myslí, že jo? Super. Kdo si myslí, že ne? No, tak překvapilo mě, že víc si myslí, že ano, tak vy, co jste říkali, že si ho lze koupit, tak nahoďte nějaký příklady a tebe vyvolávat nebudu, ty máš starší, ty máš náskok, jo? Takže, ano? Když máme dost práce, tak si na to můžeme najmout člověka, který tu práci udělá za tím se nám uvolní čas. Výborně, skvělá myšlenka. Přesně na to jsem to mířil. Ještě vás k tomu napadá něco? Takže přesně toto byla jedna z těch myšlenek, ke které jsme chtěli dojít. Tak vám řeknu 3 způsoby, jak si můžete koupit čas. Pomocí delegování a outsourcingu. Co to znamená? To je to, co tu zaznělo. Za peníze si koupíte cizí čas a dovednost. A když to ještě spojíte s tím, že si uvědomíte, co vás baví a v čem jste dobří, a jak to tady říká kolegyně, možná je lepší dělat něco, co nás baví a na ten úklid si najmout někoho, koho baví třeba uklízet. A třeba to, ale tak jsou takový lidi, jo? No, jako možná vám to není vlastní, ale dokážu si představit, že někdo toto má rád. Ono zas taková činnost typu jako uklízet, k tomu si pustit hudbu, může být i jako částečně relax, jo? Takže to je jeden způsob, jak si lze koupit čas. Druhý způsob je to pomocí nástrojů a automatizace. Asi nikdo z vás, ani vaše rodiče už nepraví prádlo v řece, ani na valše. Automatická pračka už je jakýsi standard. Možná jste někdy umývali nádobí ručně a tak jste vděční za to, že máte dneska míčku. A je spousta takových věcí, které nám dneska ulehčují
hodně a vlastně díky kterým získáváme hodně času a ten poměr toho, co to stojí, vůči tomu, kolik nám to přinese času, je jako velmi, velmi pozitivní. A třetí věc, jsou nějaké speciální prémiové služby, tak když někam poletíte letadlem, tak proti člověku, který tam pojede vlakem, tak získáte poměrně dost času. Dneska paradoxně seženete i ty letenky levněji než tu jízdenku na vlak často, ale dřív to bylo opravdu o tom, že si tam kupujete ten čas. Nebo koupíte si byt v centru, který bude dražší, ale ušetříte hrozně moc času na pravidelné dojíždění. Tím, že si koupíte bydlení někde za městem, tak jste odsouzení k tomu každý den několik hodin třeba strávit na cestě a mít nějaké další náklady, nejen časové, ale i ty na ten benzín a na tu dopravu s tím spojené. Takže i to je jako způsob, kterým si můžete koupit čas, že prostě si to vhodně umístíte. Když si vezmete home office, tak taky uspoříte spoustu času, každý den třeba hodinu času tím, že nemusíte nikam jezdit. Takže tolik k této věci. A je typické, že prostě všichni, co mají dostatek peněz, tak se snaží si co nejvíc těchto věcí kupovat, aby získali tím co nejvíc času. Dává to smysl? Zvlášť jako, čím si spočítáte, čím máte dražší hodinovou sazbu, kterou fakturujete zákazníkovi, tím víc si vážíte svého času. Tak a kde jsou nějaké hranice? Když si ten čas nelze koupit. A je to opravdu absolutní. Takže tam vyžadována naše přítomnost. Ano, přesně. Děkuju, když je tam vyžadována naše přítomnost. Má to ještě jeden zásadní limit, že v jeden okamžik dokážeme být jenom na jednom místě. Takže to je taky dost limitující faktor. Ještě něco vás k tomu napadá? Spánek? Ano, tam je taky vyžadována naše přítomnost. Nemoc nebo nějaká nehoda? Nemoc, nehoda. Tak se nekoupí o rok navíc. Nebo nevrátím si těch 30 vteřin zpátky, abych se vyhnul té srážce. Že? Tak je super. Tak a to je faktor toho plynutí času. Jo, prostě ten čas plyne a není možné si ho jako vrátit zpět nebo zastavit nebo s ním prostě jakkoliv manipulovat. Potom je to ten přítomný okamžik, to, co tu zaznělo. Prostě nemůžete být najednou ve dvou místech, jestliže je tam potřeba vaše přítomnost. Možná už si uděláte nějaké AI avatary, jo? A naškálujete se a v tu chvíli budete jako pracovat pro x zákazníků postupně zaráz. Jo? Takže nevíme, co ta budoucnost všechno jako umožní, přinese. Ale vlastně už dneska můžete natočit jedno video a vydělávat tím, že si to ti lidi pouští, i ten YouTube, a pak vlastně může těch instancí toho videa běžet 1000 zaráz. A v tu chvíli vám to biznisově funguje, ale v reálném světě to jako nejde. A pak je tady jedna zásadní věc a to jsou zkušenosti a vztahy. Prostě některé věci je potřeba si jako odpracovat, jako prožít, jako být u toho. Nelze se to jako uspěchat tím, že si koupím titul. Protože když něco budete dělat 20krát, tak můžete říct, že už jako víte, o co jde. Že jste získali nějakou zkušenost a nějakou základní dovednost. Když to ale budete dělat 20 000krát, tak v tu chvíli teprve získáváte to mistrovství. A to chce ten čas. To je to, jak se říká, prostě mistrovství chce čas. A to je to, kde se to prostě nedá nějak jako urychlit, tak je zkušenosti. A druhá věc jsou vztahy. Jestliže chcete s někým budovat nějaký vztah, tak je potřeba s ním trávit čas. Ať už je to váš partner, partnerka, nebo do budoucna vaše děti,
tak to je to, na co často lidé, kteří jsou hodně zaneprázdnění, prostě naráží, že prostě tím, že se ten čas nedá vrátit a že nevěnovali ten čas třeba těm dětem, protože byli pořád v práci, tak pak si říkají, no, něco mi uteklo a je super, že mám tady hromadu peněz, ale toto si za ně už jako zpětně nekoupím. Takže toto jsou 3 takové zásadní věci, které je dobré mít na paměti. A teď se pojďme podívat na něco praktického, a to je pracovní doba. Je to velmi zajímavé, protože možná si vzpomenete, asi jste to nezažili, ale znáte to z literatury, takové to jako začínala průmyslová revoluce a běžná pracovní doba pro dělníky byla třeba 14 hodin denně. Protože když máme takovéto lineární uvažování o té práci a o čase, tak v podstatě přímá úměra nám říká, čím více času tomu budu věnovat, tím větší výkon udělám. Problém je, že to u lidí nefunguje. Protože člověk není stroj a člověk má nějaké efektivní pásmo. A bylo právě zajímavé v době té průmyslové revoluce, kdy se na toto téma dělalo spoustu experimentů a průzkumů. A je to zcela neintuitivní, protože většina z nás je zvyklá lineárně uvažovat. A že ty firmy, podniky, které začaly zkracovat tu pracovní dobu, tak dokázali mít větší výkon. Protože když vám někdo řekne, budeš to dělat teďka 8 hodin, tak si nějak jinak rozložíte síly a zvládnete toho víc, než když to máte dělat 14 hodin. A nebude to fungovat. Takže ta efektivita se dneska jako u té fyzické práce zjistila právě někde kolem těch 8 hodin. U práce, která dneska převažuje, a to je jako ta práce hlavou, ta psychická práce, se ukazuje, že je to spíš jako k 6 hodinám. Že jako pracovat 8 hodin hlavou taky jako není už jako efektivní, že ten, kdo pracuje míň nebo si to dobře rozvrhne, má tam přestávky, má tam nějaké činnosti, které mu slouží k obnově té energie, tak je efektivnější. A to, co je tam ještě zajímavá věc, takže ta únava se jako hromadí. To, že jako máte tam to vyčerpání a pracujete jako 12 hodin a další den zase 12 hodin a zase, tak ono je to čím dál horší a horší, protože každý den začínáte s nějakým deficitem. Jak v podstatě nezačínáte už ani jako na nule, ale už jako v záporu s tou svou energií a s těma svýma schopnostma pracovat. A zejména dneska, když je to o tom nad věcma přemýšlet a být soustředěný na to, tak je potřeba mít dostatek toho odpočinku, energie a nějak s tím pracovat. Takže to je zajímavý prostě graf, který ukazuje, že snížení pracovní doby přineslo nečekané zvýšení výsledku. Třeba jeden z prvních podnikatelů, který u nás zavedl nepracovní soboty, protože dřív se pracovalo v podstatě i v sobotu, třeba jenom půl dne, třeba jenom dopoledne, ale jako soboty byly dřív pracovní dny, to je to, co už jako nám přijde neuvěřitelné, tak první, kdo to u nás zavedl, byl Baťa. Baťa po vzoru Anglie a Západu, kde s tím experimentovali, kde vznikl ten víkend, tak zavedl volné soboty. Všichni říkali, to nedělej, sníží se ti produkce, nemůžou ti lidi pracovat o den míň. A výsledek byl takový, že ti lidi byli spokojenější, produktivnější a dokázali za těch 5 dnů udělat v průměru o 10% víc, než za těch 6 dnů. Takže nejen jako v té hodinové věci, ale i v tom součtu se to vlastně zvýšilo. Můžete si k tomu dohledat různý data, průzkumy a podobně. Takže není potřeba se sedřít, ale zase za 2 hodiny denně toho taky jako moc neuděláte. Takže chcete najít tu správnou cestu. Tak, pojďme na druhý nějaký úkol. A to řekněte si, kolik chcete denně hodin pracovat a kolik si chcete měsíčně vydělat.
Vemte to třeba na dobu, že jste dostudovali a už se jako naplno věnujete podnikání, práci a podobně. Tak se nad tím zamyslete. No a pak si spočítejte tedy, kolik musí být ta vaše hodinová sazba, aby vám to vycházelo. Pořád se držíme tady toho času a tam vám minutu nad tím si vytáhnout ty kalkulačky v tom mobilu a zamyslet se nad tím a udělat si takový experimentální výpočet. Dá se to vzít i obráceně, jo? Můžete si vzít, moje hodinová sazba je 2000 korun, kolik hodin denně musím pracovat, abych vydělal X. Je to taková trojčlenka. Tady vám dám nějaký takový příklad výpočtu pro ty, co to potřebují vidět. Zasaďte si tam prostě vaše čísla, dal jsem tam nějaký, protože to není zas tak moc. Když chci vydělat 60 000, chci pracovat 20 dnů v měsíci, v průměru 6 hodin denně. To bychom řekli, že je takové to optimum té práce. Ono totiž, i když tam budete pracovat 8 hodin denně, tak 6 hodin tak jako maximálně budete produktivní. Ne všechny hodiny se vám podaří směnit za peníze s tím zákazníkem. Občas musíte někam jet, cestovat a podobně. Tak jestli jsem to spočítal správně, tak to vychází asi na 500 korun na hodinu. Takže v tu chvíli byste v rámci těch věcí, co jsme si tady říkali, měli uvažovat nad tím, pokud něco je levnější než za 500 korun na hodinu, tak je pro mě lepší si to jako najmout, než to dělat. Samozřejmě pokud mě to nebaví. Pokud vás baví věšet prádlo a poslouchat přitom podcast, no tak to dělejte. Takže má k tomu výpočtu někdo něco, co by chtěl sdílet, nebo nějaké dotazy? Třeba nějaké uvědomění? Samozřejmě to důležité, co do toho vstupuje, tak je ještě, jestli se bavíme tady o částce hrubé nebo čisté a jestli to máte na sociální a zdravotní, pak si musíte jako toto násobně zvýšit, pokud to máte v rámci zaměstnaneckého poměru, protože z těch 60 super hrubé vám zbyde možná půlka. Tak. Pokud nikdo nemá nic k tomu výpočtu, co bych chtěl sdílet, tak pojďme dál, a to je na práce a energie. Protože opravdu ten náš výkon je hodně závislý na tom, v jakém se nacházíme rozpoložení. V jakém se nacházíme stavu, jestli jsme unavení, jestli jsme naštvaní, jestli nás to baví, nebo nebaví, nebo to. Prostě to rozpoložení a ta energie jsou poměrně zásadní aspekty, které mají vliv na ty výsledky té práce. Takže únava. A pak v podstatě je to o tom plynutí toho času, že vám to prostě, ten čas sice uteče, ale zjistíte, že jste nic neudělali a nevíte proč. Protože když máte málo té energie, no tak to nejste schopni dělat s takovou výkonností. Takže to je to, co je dobré mít na paměti. A pojďme se u toho zastavit. Co ukazují dnešní průzkumy ohledně práce s energií, co se s tím dá dělat. A budu rád, když se mnou nasdílíte někdo, pokud máte taky nějaké své zkušenosti a nějak nad tím přemýšlíte. A nebo vám řeknu, jak to třeba aplikuju já. Protože máte nějaké tělesné potřeby a teď tím, že každý má trošku jiný složení toho těla, tak je to i o tom, že každému vyhovuje třeba něco jiného jíst. Má jiný způsob toho metabolismu. Jo? To se teď nebavím o tom, že se někdo rozhodne být vegetarián, protože je to jeho přesvědčení, ale bavím se o tom, že někdo pozoruje, že určitý typ jídla mu nedává tu energii. Že ten jeho metabolismus na to, aby z toho jídla získal tu energii, více energie vydá, takže je potom třeba unavený. Napadají vás
třeba vzpomenete si na nějakou situaci, kdy jste po nějakém jídle místo toho, abyste se cítili, že máte více energie, tak jste chtěli spíš jít spát. Taková typická česká jídla, kachna se zelím a s knedlíkem a pivo. To není úplně optimální jídlo před tím, když chcete podat nějaký jako velký výkon. Proč si to nedat do víkendu, jo? Ale jako dávat si to v době, kdy potřebuji mít 100 energií, není úplně optimální. Stejně tak je tam ten pohyb. Ono, když v té kanceláři strávíte o hodinu, 2, 3 víc, tak tím jako nezískáte tu energii. Paradoxně tím, že se půjdete projít, nebo si zajdete do fitka, tak získáte více energie, přestože ji jako vydáte, protože ta energie musí jako proudit. Ono není jako konstantní, ono je potřeba ji jako získávat, doplňovat, takže zase hledat nějaké věci, které vám vyhovují. Takže máte každý nějaké relaxační aktivity, nějaké hry, nějaké věci, které vás baví, které vás takzvaně jako nabíjí. Čtení knih, super, děkuju. Poslouchání hudby, výborně. A teď si představte, že tyto vaše oblíbené aktivity, na ně nemáte čas. Takže si řeknete, já nemám čas na to číst a poslouchat hudbu, protože mám moc práce. Dává to smysl? Já nemám čas na spánek, protože mám moc práce. Nebo nemám čas jako jít na oběd. Vynechám oběd, protože mám moc práce. Já neříkám, že nemůžou být situace, kdy je potřeba nárazově prostě něco dodělat a strávit v té práci prostě víc času, protože hoří nějaký termín, nebo protože je potřeba prostě něco dokončit. Takové situace určitě jsou. Problém je, když tyhle situace se stávají pravidelně a opakovaně. Pak je to jenom otázka času, kdy vás to jako úplně vyčerpá, zničí, pravděpodobně budete vyhořelí, v té práci skončíte dříve nebo později a hlavně, jaký budete mít pocit z toho života. Vlastně jenom ta myšlenka toho, že jdete znovu do práce, je něco tak odporného, že tam vlastně už ráno jste vyčerpaní jenom tou myšlenkou, že máte znovu pracovat a dělat tady tohle. A přitom, kdybyste to dobře rozložili a věnovali se těm ostatním aktivitám, tak to může být v pohodě. Tak, to, čemu se budeme věnovat potom v té poslední části, tak je tvorba návyků. Protože návyky jsou něco, co nám jako hrozně pomáhá. Protože ono se vám jinak může stát, že na ty věci důležité si ten čas nevytvoříte. Ale jestliže si uděláte nějakou rutinu, nějaký rituál, nějaký návyk a prostě stačí, že se zapíšete do kurzu keramiky, příklad, když vás baví keramika, tak ten kurz keramiky má jednu vlastnost. On se vám vklíní do toho vašeho rozvrhu a víte, že je v určitém časovém okně. Že ve čtvrtek od 4 do 7 máte keramiku a je to v podstatě něco, co je časově ohraničené a díky tomu, když ty dvě relaxační aktivity dostanete ve formě těch opakovaných událostí, tak je máte napevno v tom diáři, ne že byste je výjimečně nemohli jako vynechat, ale mělo by to být výjimečné. Oproti tomu, co funguje méně, je to, že si koupíte tu permanentku do fitka a vlastně máte tam tu úplnou flexibilitu. Já tam můžu jít přece kdykoliv. Ale co tady to vaše kdykoliv potom způsobí? Že kdykoliv se promění na nikdy a prodávat permanentky do fitka, to je jako jeden z nejlepších biznisů. Jo? Vidí to. Prostě jenom pár procent, nebo kdyby 10% lidí, kteří to opravdu jako využijí a chodí tam pravidelně. Takže
Dostatek energie, dobrá emoce, způsobí to, že je to rychleji hotovo. A potom máte dostatek času na činnosti, které vám přináší tu energii a tu dobrou emoci. A to je ta pozitivní spirála, pokud se vám to takhle daří si naplánovat. Ta negativní spirála, tu si asi dokážete představit, ta je přesně obrácená. Pojďme dál. Tady mám klíčovou myšlenku. My jsme se bavili o tom, jak vlastně to dělat ty věci chytře, jak být efektivní, jak uspořit ten čas. Ale ono vám to bude úplně na nic, pokud jste chyceni v tom systému, kde jste placeni za ten čas. Jo? To znamená, jestliže vás někde platí od hodiny, tak vás to vůbec nevede k tomu být efektivní, protože zvlášť, když vám řeknou, musíš tady těch 8 hodin stejně odsedět. Takže první, co je jako důležitý, je vyjednat si to tak, abyste nebyli placeni za čas, ale abyste byli placeni za ty výsledky. Protože v tu chvíli můžete jako s tím nějak operovat. Můžete to dělat chytře. A můžete ty výsledky dosahovat tak, jak využít nějakou vaši superschopnost. To, že jste prostě v něčem nadanější než jiní. A to, že jsem v něčem nadaný, tak znamená, že mě to půjde lépe a rychleji než těm ostatním. Je to tak? A tak proč já bych měl mít ty stejné peníze, jak Maruška, která je průměrná, když já jsem nadprůměrný a dokážu té firmě přinést vyšší výsledky? Takže toto je základní věc. Takže protože když si toto dojednáte, přestanete vyměňovat čas za peníze a prodávejte výsledky své práce, no tak to je základ, jako v podnikání to o ničem jiným není. Sice jako můžete prodávat svůj čas a říct, já jsem právník a moje sazba je 3,5 tisíce na hodinu a prodávám svůj čas, ale taky můžu to dělat jinak a můžu říct, ano, za 10 tisíc vám tu smlouvu udělám. A já jako zákazník si říkám, má to pro mě hodnotu 10 tisíc nebo nemá? Pro mě to, že má 3,5 tisíce na hodinu, je úplně neuchopitelné. Protože já v tu chvíli nevím, jestli to bude dělat hodinu, 2 nebo 3. Takže ta úkolová odměna je vždycky jako výhodnější. Já když to vezmu třeba pro příklad na diplomky, my máme na diplomkách spoustu brigádníků, který potřebujeme na tu sezónu. A vyrobit knížku není nic těžkého, protože musíte umět dát Ctrl+P a na tiskárnu poslat ten dokument, pak musíte vzít ty papíry z té tiskárny, pak vzít ty desky, na ně natisknout to zlatý logo té univerzity, název té diplomky a podobně. A pak to jako takhle srazit ty papíry do těch desek, dát tam takový žlábek, ten hřbet a dát to do takového listu, kterým se z toho udělá ta knížka. Takže jako není to nic jako sofistikovaného, na co bychom nutně potřebovali mít vysokoškolské vzdělání. Vy potřebujete vysokoškolské vzdělání na napsání toho obsahu, nikoliv na výrobu té knížky. Ale v tu chvíli zase můžu brigádníka platit a říct mu, hele, budeš dostávat 200 za hodinu a tady budeš tisknout a vázat. A nebo mu můžu říct, hele, budeš dostávat 15 korun za úkon. A v tu chvíli i ten sám brigádník, pokud je chytrý, tak začne přemýšlet nad tím, a jak já bych to mohl dělat chytře, abych si za ten čas, co tady strávím, vydělal co nejvíc peněz. Tak co kdybych to teďka naposílal do té tiskárny a mezi tím vázal tu předchozí várku? Tak mě poběží tady peníze v tiskárně a ještě dostávám druhý peníze v tomto. A možná, když je to takhle jako motivovaný člověk, chytře přemýšlející, tak možná tam nebudu potřebovat 2 lidi, ale jenom jednoho a nebudu mu dávat 200 na hodinu, ale klidně 500 na hodinu. Ale proč ne? Je to výhra pro všechny. Já potřebuji výsledek té práce, protože to je to, co vyměním na tom trhu. Já nebudu nikomu prodávat čas brigádníka a když si přijdete k nám svázat diplomku, tak vám říkat, tady mám brigádníka, kterého potřebuji zaplatit, ale vy potřebujete ten výsledek, tu knížku. Takže toto je důležitá myšlenka, kterou mějte na paměti.
A teď další taková věc k zamýšlení. Když najdete způsob, jak udělat svou práci za 4 hodiny místo za 8, co budete dělat s tím časem, který vám zbyl? Zamyslete se a sdívejte své myšlenky. Co vás k tomu napadá? Udělám 2x tolik práce. Super. To je varianta. Relevantní. Děkuju. Nebo? Nebo si dám nohy na stůl a 4 hodiny budu si číst? Je taky varianta? Nebo jinou práci. Nebo budu dělat ještě jinou práci? Nebo se půjdu projít? Je to otázka, která záleží vždycky na tom, v jaké jste jako fázi a co potřebujete. Protože, jak tu zaznělo, varianta taková ta typická je, udělám toho 2x tolik. Vydělám 2x tolik peněz. A když to mám jako dobře nastavený, no, tak si představte tu situaci, kterou jsme tam měli ten výpočet. Já jsem byl schopen vydělávat 500 korun na hodinu a ve chvíli, kdy zvládnu v podstatě tu práci 2x rychleji, tak vydělávám 1000 korun na hodinu a při stejné pracovní době už to není 60 000 za měsíc, ale 120 000 za měsíc. Třeba jsem zapojil umělou inteligenci do řetězce práce, zaplatil jsem $20 někomu v Americe za to, že mě poskytl nějaký model a ten model mě pomohl zvýšit produktivitu na 2násobek. Samozřejmě je zde otázka toho, jak dlouho bude trvat, než toto udělá konkurence a jestli se mně bude dařit jako dlouho prodávat to v těch starých cenách, a nebo se mně stane to, že konkurence udělá tu dvě věc a mně to bude trvat 8 hodin a jim už to trvá 4, takže já jsem najednou hrozně drahý a nikdo to ode mě nebude kupovat. To je to druhé riziko. A nebo prostě ta varianta, že budu pracovat méně, užívat si toho volného času. Viděli jste někdy tenhle graf ekonomii? Schválně si někdo pozná, co to je. Je to takzvaný důchodový a substituční efekt. Když to pojmenuji, říká vám to něco? Tak vám to ještě neřekli. Tak vám to řeknu, budete znát nějaké věci dopředu. Je to oblíbená otázka třeba u státnic. Protože tenhle graf popisuje přesně tu dvě situaci, že já do určité, tady mám nějakou hodinovou mzdu, tady mám nějaký čas, který jsem ochoten věnovat té práci a já v momentě, kdy se mě zvyšuje ta hodinová mzda, tak já do určité míry jsem ochoten pracovat víc, protože mě to motivuje. To je takový to, já ti dám víc peněz, když tady budeš přes čas. Jo, tak jo, dobře, budu, protože ty peníze potřebuju, ale je to do určité míry, než se dostaneme k nějakému bodu zvratu, v kterým se dostaneme do toho, že těch peněz už máte tolik, že vás přestávají motivovat. Že v podstatě už, když berete 5000 za hodinu, tak už nepotřebujete pracovat 8 hodin denně. Tak v tu chvíli už se jako začnete vážit toho svého času a řeknete, dobře, tak já budu pracovat 4 hodiny denně. Když si to spočítáte, kolik je to za měsíc, tak je to pořád jako hodně přebytkový rozpočet. A já v podstatě, i když mě někdo bude dávat víc a víc peněz, tak já už budu říkat, mě už se nechce. Já už nechci, já nemám potřebu. I ty peníze nestihnu utratit. Co s nimi budu dělat? Ale současně to funguje i na druhou stranu. Když mám více volného času, tak více utrácím, protože mám delší dobu na to, kdy ty peníze můžu utrácet. Takže je tam jakýsi krysý závod, v rámci kterého se snažím pořád jako honit ty peníze. A každý to má tenhle bod zlomu individuálně nastavený jinak, jindy, v jiné výši a taky v různé životní situaci. Protože je něco jiného, když máte děti doma a živíte celou rodinu a máte maminku na mateřské
tak potřebujete vydělávat víc peněz, než když jste třeba studenti, kteří vlastně třeba bydlí u rodičů, nemají žádné náklady fixní, nic nepotřebují a v podstatě všechno, co vydělají, tak v tu chvíli toto můžete mít mnohem níž. Tak tolik té úvaze. Napadlo vás k tomu něco, co byste chtěli tady sdílet se skupinou? Schválně si tak jako podívejte do své mysli a řekněte si, no, jaká by byla ta částka, při které jako bych už nechtěl více času věnovat té práci. Někdo je to u 100 000 měsíčně, někdo u 60, někdo potřebuje 300. Je to velmi individuální. Nějaká otázka k tomu? Rozumíte tomuto grafu? Já u státnic vašich nebudu, ale třeba vám to zachrání krk. Tak, pojďme se podívat dál. A to na nějaké naše schopnosti. Protože to je taky jako důležitá věc, která nám ukazuje, jak dokážeme ten čas efektivně využít. Protože toto je teorie takzvaného krátkého prkna, kde se v podstatě říká, že my jsme něco jako tady to vědro a máme různé dovednosti a v některých věcech jsme prostě hodně nadstandardní, hodně nadprůměrní, je tam nějaký můj talent, nějaká superschopnost a v jiných věcech jsem krajně podprůměrný. Se vám musím k něčemu přiznat, jo? A nebudete se smát, jo? Ale já neumím bruslit. Na ledě nebo na silnici? No a když je namrzlo na silnici, tak mě nic jiného nezbývá, ale nabrusujík na ledě. A myslíte si, že mě to trápí? Je to moje krátké prkno? Možná všichni tady jste lepších bruslení na ledě než já, ale mě to vůbec nevadí. Já na to nenarážím a nemám s tím pocit, že by mě to nějak jako chybělo. A kdybych jako mě to moc chybělo, no tak na to můžu zapracovat a najmout si trenéra a říct, hele, pojď mě naučit bruslit. Já mám tenhle handicap a chci si to splnit. No a pak máte věci, u kterých vás to bude limitovat. To je, když jako ekonom nebudete umět počítat, to bude blbý, no. Nebo nebudete umět s Excelem, tak to bude taky dost jako limitující, protože toto jsou nástroje, které jako potřebujete používat v vaší denní praxi. Ale jestliže budu výtvarník a moje superschopnost je tvorba nějakého umění, malování obrazu, tak to, že mám krátký prkno v tom, že neumím s Excelem, mě vůbec netrápí. Takže je potřeba si jako říct, které jsou ty dovednosti, které jsou pro vás klíčové. Takže to je ta otázka na vás. Uvědomte si své silné a slabé stránky a uvědomte si, jestli u těch slabých stránek je to něco, co vás jako limituje, nebo je to jedno. A u těch silných stránek si řeknete, jestli jako v té práci, co děláte, je dostatečně využíváte. Protože je zase plýtvání nějakým potenciálem to, že jako budete dělat práci, při které nevyužijete své silné stránky. No a nebo jste ve fázi, že vlastně ještě nevíte. Že nejste si vědomi dostatečně svých silných a slabých stránek, tak pak vám doporučím, udělejte si nějaké osobnostní testy. Protože to je něco, co vám pak jako pomůže v životě nejvíc poznat sami sebe. Pak tu máme důležitou věc, která s tím souvisí, a to je být v něčem kompetentní. Co to znamená? Být způsobilý k vykonávání určité činnosti, to je jedna možnost, jakože na to mám ten papír. Ale druhá věc je, jestli to jako opravdu umím. Protože když budete dělat něco, co vám nejde, co neumíte, tak v tom budete hodně neefektivní a ty výsledky se budou velmi špatně potom prodávat na tom trhu. A nejhorší kombinace je, že se to snažíte potom skrýt tím, že si vemete tu hodinovku a pak je to trápení pro obě strany, že ten výsledek nestojí za to a čekáte, až vás vyhodí.
A toto je model, který si myslím, že je velmi důležitý. Ukážeme si to třeba na řízení auta. Schválně, kdo z vás má řidičák? Drtivá většina, super. A kdo z vás se cítí, že je už jako v tom mistr, že jako umí dobře řídit? Super. Je vás podstatně míň. A co bylo mezi tím, než jste se stali tím mistrem v řízení a mezi tím, co jste získali licenci na řízení auta? Praxe. Přesně tak. A to jsou ty zkušenosti. Takže vy musíte mít na to nějaké schopnosti. To je to, že musíte mít k tomu předpoklady. Jo? Asi musíte dobře vidět. To je to, na co vám dá razítko ten doktor, když jdete dělat ten řidičák. Tak vás pošlou na vyšetření a řeknou, doktore, ověř nám, že ten člověk má na to schopnosti, že rozeznává barvy, že prostě vidí na dálku a podobně. Potom tam potřebujete nějaké znalosti. To jsou ty informace, jak funguje to vozidlo, jak fungují ty předpisy dopravní a podobně. To je něco, co prostě si tam nastudujete. Teorie, pravidla nějaký. Pak potřebujete získat tu dovednost. Takže ty věci, které jste nastudovali, potřebujete zkoušet v té praxi. To jsou ty jízdy. To je to, že prostě ten vektor se vás mezi tím ptá při té jízdě. A co je tohle za značku? A co říká? A proč si nezastavil na té stopce, když víš, co to je? Takže to je pak ta dovednost a pak teprve ta dovednost tím, že to děláte a tím, že to opakujete, tak to je to, co vám teprve vytvoří tu zkušenost. A na to potřebujete ten čas. Takže vždycky si řekněte, jakou kompetenci potřebujete k tomu, abyste byli v něčem dobří. Pokud na to máte talent, máte na to znalosti, pak to děláte, no tak pak už je to jenom otázka toho, kdy se v tom stanete fakt hodně dobří. A ideálně, když vám to jde, tak vás to baví, ne? A když vám to jde, no tak to nemusíte dělat 8 hodin denně, protože v tom budete efektivní a uděláte to za kratší dobu a tím se získává ten čas. Tak, mám tady 2 takové provokativní hesla. Co si o nich myslíte? Že 85% stačí. Kdo s tím souhlasí? Část? Dobře. Zbytek s tím nesouhlasí. Tak vy, co s tím nesouhlasíte, tak mě řekněte proč. Za mě kdy? Jak kdy? Přesně, záleží, o co jde. Kdy třeba by to stačilo? Tak třeba, jako když mám nějakou hranici, která je než těch 85%, tak Například? já nevím, tak třeba když si vezmu nějakou normu produktivity, že je daná na 75, tak 85 mi bude stačit. Jo tak, jako když vyžadují 75 a já jsem na 85, tak jsem hodně nadprůměrný, to je pravda. Děkuju za tento příklad. Když je tam prostě nějaký limit a tady pod tady těma 85%. Už jsme tady narazili na ten takzvaný Paretův poměr 80/20. Co ten Wilfredo Pareto vlastně? Víte, jak na to přišel? On zkoumal rozložení majetku ve společnosti. Jako ekonom, statistik v podstatě. A on zjistil, že 80% majetku vlastní 20% lidí. A z toho potom vzal těch 20% nejbohatších a rozdělil je zase v nějakém poměru 80/20 a zjistil, že i z těch 20%, opět 20% horních, vlastní 80% majetku v celé té skupině. Takže tím dokázal, že v podstatě ten poměr 80/20 a jedno, jestli je to 90/10 nebo 60/40, ale prostě zase bychom očekávali takové rovnostářství, že to bude prostě vyrovnané, 50/50 je to optimum. Ale ono to tak zase jako ve skutečnosti nefunguje a ve firmě třeba zjistíte, že 20% vašich zákazníků vám přináší 80% tržeb. Takže když si zjistíte, který ti zákazníci jsou těch 20% a na ně se soustředíte,
tak vám to přinese mnohem víc, než se snažit třeba o ty zákazníky, kteří vám tolik nepřináší. A paradoxně některé zákazníky je lepší nemít, protože dělají tolik problémů, že když je pošlete ke konkurenci, tak na tom vy budete lépe a konkurence hůře. A sky is not the limit. Říká se to většinou v té pozitivní formě, že? To nebe je poměrně dost vysoko, takže jestli tam to jest nebo no máme, je v podstatě jedno, ale myslím tím tohle. Zvyšování výkonu pomocí škálování. Protože jednotlivec má vždycky nějakou hranici. Když tady budete ten zedník, tak byť budete super efektivní a nebudete dělat žádné zbytečné pohyby, tak v tu chvíli stejně narazíte na nějaký limit, kolik toho jste schopni udělat. Ale jestliže se na to díváme z hlediska té organizace, té firmy, tak vy co můžete udělat? Máte nějaký limit, kolik můžete najmout z těchto dělníků? Nějak. Teoreticky ne, nějaký trh práce je tam jako omezený, ale v tu chvíli v podstatě vy můžete mít jednoho superefektivního anebo skupinu prostě 10-15 superefektivních, anebo i kdyby byli méně efektivní, tak stejně jako v součtu toho udělají mnohem víc. A nebo použijete techniku těžkou. Pak vám jeden stroj nahradí těch 10 dělníků a taky dosáhnete toho výsledku. Záměrně to dávám prostě na takovýmhle jako příkladu, kde se pracuje s nějakou hmotou, jako jsou ty stavby, cihly, něco, co je představitelné. Ono, když bychom to dávali na nějakým IT světě, kde vám běhají ty 0, 1 a AI agenti a podobně, tak ono to tam není tak dobře vidět. Takže to je ta myšlenka, že v podstatě vy potřebujete prodávat práci na trhu za méně, než vás stojí to vyrobit. A pak vy hledáte tu efektivitu jako manažer v té firmě nebo jako podnikatel. A pokud jako dokážete to prodávat pořád za dráž, než kolik vás stojí ti lidi a ty výrobní faktory, které k tomu potřebujete, no tak můžete škálovat až do nekonečna. U takového softwaru je to ideální. Proč se stal Bill Gates nejbohatším člověkem na světě? Protože prodával produkty Microsoftu, DOS, Windows a podobně a z každého prodaného počítače měl pár desítek dolarů. Ale prodat další software fyzicky nic nestojí. Je to škálovatelné. Takže pojďme to shrnout, co jsem vám chtěl dneska předat za myšlenky k přemýšlení. Přestaňte prodávat svůj čas a prodávejte výsledky. Protože toto je cesta z toho krysího závodu, jak pořád se honit. Pečujte o svou energii, hledejte způsob, jak být efektivnější a vlastně často je to o tom méně znamená více. Protože když nejste placeni za čas, ale za energii, tak jste na stejné straně barikády s tím, kdo vás za to platí, protože potřebujete prodávat výsledky. Kupujte si čas, protože vyděláte pak dost peněz. Využívejte pak ten Paretův poměr, to znamená soustřeďte se na to nejefektivnější, nejdůležitější. Zvyšujte své kompetence, to znamená, když se něčím živíte, tak se v tom pořád jako vzdělávejte, zlepšujte, ať jste v tom lepší a lepší, protože to vám pomáhá být v tom ještě efektivnější. A pak nechte ten čas pracovat ve svůj prospěch. Ve smyslu, že si prostě někoho najmete, děláte ty věci, které vás baví, děláte je efektivně a je to všechno fajn a máte dostatek času, energie. Takže já vám děkuji za pozornost.